kluků. Ať si modlá nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska se teda budeme bavit o Dobym. Je to ten skřítek, který je rostomiloučkej, miluje ponožky. Jak můžete... OK. A je rád, že zná Harryho Pottera, protože prej lepšího kouzelníka, který by se choval líp ke skřítkům, nikdy nepoznal. 7 věcí, co si dneska řekneme o době, možná nějaká bonusová. Určitě budu ráda, když mě dole v komentářích doplníte, protože jsem ráda, když si potom můžeme o světě Harryho Pottera diskutovat o všem možným. A jestli mě ještě neznáte, tak jsem Easy a vždycky vám říkám různé informace ze světa Harryho Pottera. Úplně poprvé se s Dobym setkáváme v druhém díle, což je Tajemná komnata. Úplně na začátku knihy filmu, když je Harry u Dursleyů a stěžuje si, že mu kamarádi z Bradavic nenapsali absolutně žádný dopis a že vlastně neví, jestli se má do Bradavic vracet, i když tam zažil úplně ten nejparádnější rok, který v životě zažil. Potom zjišťujeme, že skřítek Dobby mu je všechny ukradl a má je u sebe svázaný v takovém štůzku. Právně nechce, aby se do Bradavic Harry vrátil, protože Dobby ví, co se ten rok bude dít v Bradavicích. Bude otevřená tajemná komnata. A vzhledem k tomu, že Dobby slouží rodině Malfoyů, tak ví, že se to stane. Lucius Malfoy totiž předá do kotlíku v krucáncích a kaňourech Ginny Weasleyové deník Toma Radla. A Ginny Weasleyová se začne do deníku svěřovat se svými touhami, začne psát o Harrym, otevře tajemnou komnatu pomocí vzpomínky Toma Radla, ten jí potom chce vysát život. Máme tady teda Dobbyho, který se pokouší zachránit Harry Potterovi život, protože ví, co ho v Bradavicích čeká. A kvůli tomu, že Dobby udělá velkou hloupost, to s tím dortem. Potom to vypadá, že Harry čaroval a nic takového se nedělo, tak mu Dursleyovi zakážou, aby se vůbec do Bradavic vracel. Jenže Harry tam stejně jede. Další věc, která se stane, aby se Harry Potter nedostal do Bradavic, nemůžou se s Ronem dostat přes přepážku na nástupiště 9¾ a tak použijou auto Fordku Anglia, která patří Arthurovi Weasleymu. Další věc, která se týká Dobbyho, je, že očaruje potlouky, aby na fanfrpálovém hřišti honili Harryho a sejmuli ho. Taky, že se jim to povede. Ale nebojte, Dobby není jenom zlosin. Od té doby, co Harry zachrání skřítka z otroctví Malfoyů, tím, že si vezme svou ponožku, kterou vloží do deníku Toma Radla, ten předá Luciusu Malfoyi a ten to předá Dobbymu. Dobby je volný. Tak Dobby se k němu začne chovat tak nádherně, začne ho ochraňovat, jak to jenom jde, že Lucius už se natahuje se svojí kletbou a vadou a skřítek tomu zabrání. Wow, skřítek zachránil Harryho Pottera, jinak by už ve druhém díle nebyl. A kdo dal Harry Potterovi ve čtvrtém díle ohnivý pohár žaberník? Ano, správně, byl to Dobby, který ho i sebral v kabinetu profesora Snape'a. I když si Snape myslel, že to byl zase Harry a že budou vyvádět nějaký lumpárny. Omyl, byl to Dobby, který slyšel profesora Moodyho, jak se baví s McGonagallovou, o tom, že by možná Harry měl použít žaberník. Co by Dobby neudělal pro Harryho Pottera? Když už jsme teda u toho, co všechno Dobby udělal pro Harryho, tak mu třeba upletl krásné ponožky, ano, každá byla jiná, protože to byla Dobbyho specialita. Na té jedné ponožce snad bylo koště a na té druhé byla zlatonka, takže Harry z toho měl možná i radost. Byl hrozně rád, když za ním přišli do kuchyně, když se tam objevovala Winky. Winky je další skřítka, která byla v Harry Potterovi, akorát filmoví nadšenci bohužel neviděli. Potom, když Hermiona bláznila se spožůz a každý ho s tím otravovala a letla čepičky pro domácí skřítky, tak je všechny nosil Dobby. Dobby je všechny sebral, aby žádného skřítka nemuseli propouštět z Bradavic. Protože víme, že když skřítkovi dáte nějaký kus oblečení, tak ho vysvobodíte z práce. Jenže skříci, kteří dělali v Bradavicích, tak nechtěli být vysvobozeni z práce. Fénixův řád. Co se vám vybaví, když se řekne Dobby? Mně se třeba vybaví to, jak Dobby řekl Harry Potterovi, kde můžou trénovat s Brumbálovou armádou. A to v komnatě nejvyšší potřeby. A také samozřejmě potom varoval celou Brumbálovu armádu předtím, že se tam k ním cpe Filch, Umbridgeová a ten její vyšetřovatelský spolek. A jako poslední věc, kterou Dobby udělal pro Harryho Pottera, která ho bohužel stála život, tak je, že když se přemysťovali z Manor Malfoy, to znamená ze sídla Malfoyů, tak skočil před Harryho a bohužel ho zasáhla dýka Bellatrix Lestrangeové.
Kdo by bohužel zemřel na pobřeží u Lasturové, Billy? Jo, chudák skřítek. Já si myslím, že jako jeden z mála skřítků žil opravdový život, že si ho užíval, že byl šťastný, že od Brumbála dostával nějaký peníze, za který si třeba koupil vlnu, aby z nich mohl uplést nějaký oblečení pro sebe, hrozně rád nosil svetry, ponožky a další. Byl to skřítek se vším všudy a kdyby doby ho nebylo, tak by Harry Potter už byl dávno v pytli. Jo, kdyby spoustu postav tam nebylo, tak by Harry Potter možná i umřel v prvním díle. Jaký názor máte vy na Dobbyho, na skřítka, hrdinu? Já si myslím, že 100% se dá skřítek Dobby nazvat hrdinou. Co na to říkáte? Přidali byste něco dalšího, co jsem o Dobbym teďko neřekla? Budu ráda, když mi to napíšete do komentářů. Jestli se vám video líbilo, můžete mi tam hodit like, budu ráda za váš odběr a budu se na vás zase těšit u dalšího videa. Oh.